zahradě, která v Rubovskou zahradu spravuje od roku 1999. Máme i Zuzana Hrabalová, což ten konci má Kasus, Rubovská zahrada, zahradě Jár. Jsem ráda, že jsme se sešli v tomto místě a že i naši přátelé z Německa a měli být ze Slovenska se připojili. Vítám vás vlastně na projektu tří měst Frankfurt nad Mohanem, Praha, Berlín. Von Frankfurt, Prag und Bratislava. V galerii si budete moct prohlédnout úžasné díla šesti umělců. In der Galerie Sie haben eine Möglichkeit, sich Werke von sechs Künstlern anzuschauen. Ráda bych vám je představila. Vystavují u nás Barbara Holka. Která žije a pracuje na volné noze jako malířka a grafička ve Frankfurtu nad Mohanem. Studovala v Berlíně volné a aplikované umění a zajímá se o figurativní kresby. Sie hat in Berlin studiert freie Kunst und sich interessiert um Figurenmalerei. Kreslí na papír a na plátno. Sie malt auf Papier und auf Seriálně působí na místa a scény, ale hádaly v Arsporu vznikají pomocí linie černou na papírové kláky. Druhým umělcem je Matias Rudolf. Vorgestellt auf verschiedenen Ausstellungen in Deutschland und in Ausland.
Dále nás jsou návštěvou ve Vrbovské zahradě hostila paní Andrea Wolf. Malířka ve Frankfurtu na Mohavě, která se zabývá strukturou. Seine Künstlerin aus Frankfurt am Main und der Schwerpunkt ist Strukturmalerei. Pokládá vrstvu na vrstvu, jednu na druhou a používá různé materiály a pomůcky k malování. Es wird Schicht für Schicht die Technik angesetzt und sie benutzt verschiedene Hilfsmittel bei seinen Werken, ihren Werken. Takže jsou to třeba například akryl, bitumelový tmel. Zum Beispiel akryl, bitumel. Kříde. Kreide. Hadí kůže. Schlangenhaut. Gase. Gänsehaut auch. Nein, Schlangenhaut. Habe ich gesagt. Papier haben wir. Gänsehaut gibt man danach, wenn man Bilder übertragen. Díky této technice vznikají krajiny in Miniatur. Und dank dieser Technikanwendung entstehen Miniaturen. Další umělce, který se nám po roce vrátil do zahrady, je paní Jaroslava Ferenčová. Narodila se v roce 1940 v Prasku u Nového Bydžova. Bude dovolen 1940 v Prasku u Nového Bydžova. Vystudovala průmyslovou školu energetickou potravinářskou, obor sklářský, keramický a papírnický v Novém Bydžově. Sie hat Industrieschule studiert im Bereich Lebensmittel. Sie arbeitet mit Erde, Vatik, und Papyrus. Krajku si osvojila v 70. letech. Sie hat auch angefangen mit Spitzenarbeiten. A začala paličkovat obrázky, které se vyznačují velkými rukama. Sie hat dann die Bilder habe abgebildet große Hände. Měla přibližně 30 výstav a z toho většinu samozřejmě. Sie hatte ungefähr 30 Ausstellungen und meistens meistens selbstständig. Hodně publikovala a její krajky se objevovaly v krajkářských časopisech a publikacích. Sie hat viel publiziert und ihre Werke wurden in Fachzeitschriften publiziert. A chtěla se poděkovat, že za rok nebo po roce u nás zase vystavili nějaké své práce. Ich freue mich, dass Sie nach einem Jahr wieder bei uns ist. A poslední vystavovatelem je paní ředitelka Vědecké zahrady přímo Alice Balková. Alice Balková, to je důvod z Vědecké zahrady. Já si se vědět v Vědecké zahrady. Během studií na gymnáziu se věnovala malířské činnosti a navštěvovala výtvarné školy umění. Während des Studiums an dem Gymnasium, sie hat schon mit Malerei sich beschäftigt. Und in diesem Zeitraum sind erste Bilder mit Kohle entstanden und Bleistift. V roce 1991 až 1993 se zdokonaloval v výtvarné technice pokrmeckého manuče Česlava Jaroše. V roce 1991 až 1993
znat Fuß, weil akademische Primare Prozess na Baroš gemacht. Z této doby pochází koláže, který mi vyjadřuje své pocity okolního světu. In der Austria Zeitraum sind Collage, in denen die Emotionen gelegt werden, die Welt ausnimmt. V posledních letech se věnuje především malbě na chrámu, a to nejenom obrazy, ale i malbu do rynku a oblečení. In den letzten Jahren sind die Zeichen Malerei, nicht nur die Liebe, sondern auch sie mit sich Mode. Inspiraci hledá v přírodě, která ovlivňuje celý její život, a proto jsou její obrazy plné optimismu. Sie orientiert sich, sucht Inspiration in der Natur und in der Wilde sind auch deswegen voller Optimismus. Ve Vrbovské zahradě již vystavovala dvakrát. Sie hat schon zweimal hier in Vrbovská zahrada ausgestellt. Její obrazy návštěvníky vždy pohlcují a přenášejí je do jiné dimenze. Und wirken sehr tief auf Zuschauer und übertragen die Betrachter in andere Dimensionen. Das ist so ein kurzer Überblick von den Künstlern. Und ich möchte jetzt vorzugeben, Herr Weißner. Guten Tag, meine Damen und Herren. Herr Rostock und ich, wir sind im Vorstand der deutsch-tschechischen und deutsch-slowakischen Wirtschaftsvereinigung. Normalerweise verknüpfen wir Unternehmen. Naší hlavní náplní je spojovat podniky, podnikatele, firmy. Aus unserem Vorstand kam aber der Wunsch nach einer kulturellen Aktion. Aus našeho představenstva vyšel podnět, abychom udělali akci, která se týká kultury. Wir sind sehr glücklich, dass wir in Frankfurt den Frankfurter Künstlerclub kennenlernen durften. Jsme rádi, že jsme mohli ve Frankfurtu poznat frankfurtský kulturní klub. Das war ein echtes Highlight. To byl tak, dal by se říct Highlight. Wir konnten die Künstler, die heute hier ausstellen, schon in Frankfurt präsentieren. Tito umělci, kteří tady budou vystavovat, už vystavovali ve Frankfurtu, tam proběhla před dvěma měsícema vystava. Jetzt sind wir in Prag. Teď jsme tu vystavu přenesli do Prahy. Und wir haben aus dem Rathaus, aus dem Frankfurter Rathaus, den Wunsch zugetragen bekommen, diese Einrichtung zu einer regelmäßigen Einrichtung zu machen. Aus Frankfurter Magistratu jsme dostali takový podnět, abychom tuto vystavu organizovali každoročně. So hoffen wir, dass wir mit dem Künstlerclub Frankfurt auch in Zukunft und mit Frau Paukowa und Frau Rappert in Zukunft regelmäßig einen kulturellen Austausch auf dem Gebiet der Malerei, der Musik und der Literatur organisieren können. A literární klub jsme spojili a pravidelně každoročně pořádali akce na to téma. Und wir freuen uns natürlich, wenn Sie alle auch mal nach Frankfurt kommen. A budeme nás těšit, pokud se vystává příští roce v Frankfurtu, abyste přijeli do Frankfurtu také. Und dann begrüßen wir Sie alle in dem Bändchen Gartenhaus. A přivítáme vás ve stejně krásné a zahradě ve Frankfurtu. Und jetzt kommt Frau. Sehr geehrte Damen und Herren, geschätzte Damen und Herren,
herzlich willkommen vom Frankfurter Künstlerclub aus Frankfurt. Kann ich die Freude nur teilen, dass wir zusammen diese städtepartnerschaftlichen Austausch künstlerisch in Frankfurt mit Ihnen machen konnten. Und ich lade Sie natürlich herzlich ein, selbst nach Frankfurt zu kommen. Ich habe etwas präsentiert im Frankfurt-Theorie-Klub. A zároveň bych vás chtěla pozvat, pokud budeme organizovat výstavu ve Frankfurtu, vás tam všechny pozvat a přivítat. Der Frankfurter Künstlerclub existiert seit 60 Jahren. Náš frankfurtský umělecký klub existuje už 60 let. Und betreut die Sparten Literatur, Musik und eben die bildende Kunst, Malerei, Skulptur und alle möglichen Dinge, die dazu gehören. Náplní našeho klubu je podpora a prezentace jak malířství, literatury i hudby. Wir haben jedes Wochenende haben wir Veranstaltungen für die Literatur und die Musik und haben alle drei Wochen eine wechselnde Ausstellung. Každý týden u nás probíhá jedna akce a každé tři týdny uspořádáváme u nás výstavu. Eine kleine Gemeinsamkeit, auch unser Künstlerclub ist in einem sehr schönen Haus, das Nervinsche Gartenhaus, untergebracht in einer Parkanlage in der Mitte von Frankfurt. Sie haben es sehr viel bombastischer und verschöner. Taková podobnost s Vrbovskou zahradou je ta, že u nás v centru Frankfurtu máme také dům, který patří našemu klubu. A zároveň kolem jeho se rozprostírá zahrada. Akorát, když se podívám na tu vaši zahradu, zdá se mi dešťů. Und natürlich ist das Palais, der Ausstellungsraum mit sonnendurchfluteten Atmosphäre, ein Traum für uns und wir freuen uns sehr, heute bei Ihnen zu sein und begrüßen Sie sehr herzlich zu unserer gemeinschaftlichen Ausstellung. Vielen herzlichen Dank. Und ich sage auf Wiedersehen nächstes Jahr in Frankfurt. Thank you.
předseda toho frankfurtského uměleckého klubu. Man hat mir heute die Schlüssel gewalt für die Regie für die Galerie. Dneska jsem dostal klíč od této galerie. So bevor ich jetzt aber aufschließe und Sie dann in die Ausstellung reiten. Předtím ještě, než otevřu dveře a pozvu vás na výstavu. Möchte ich dich erstmal ganz recht herzlich bei der Frau Hafner. Chtěl bych se hodně poděkovat paní Hamanové. Samozřejmě na pro DDSV pan Reisler. Und vielen herzlichen Dank an die beiden Damen, die uns eine wunderschöne Thank you.